Hračka se nám pokazila. Pozor, pán Cynch jde. Oh, vidíš, otče, lidská samička s mlátětem je snad nemocná. Ne, Tyvo, je mrtvá. Řekni mi, proč to mládě tak křičí? Víš, Tyvo, přišlo o matku a tak se bojí. Má asi hlad. Přece ho tu nenecháme. Mohu si ho vzít domů? Prosím tě, tatínku, budu se o něj starat. Tak dobře, vezmi si tu biologickou hračku, když chceš. Byl jsem zachráněn. Stal jsem se domácím člověkem u velkého Edila Sinha. Můj osud se tak nerozlučně spojil s touto rodinou drágu. Je skutečně hezký, Tyvo. Tyvo, přerušila si matčinu meditaci. Jestli s tím zvířetem nepřestaneš obtěžovat, tak ho opravdu vezmu. Tati, mohl by mi utéct. Potřebuje oboje. Nauč se s ním zacházet, Tyvo. Polož to mládě na zem. Dovolíš? Zkusím to sama. Dávej pozor, ať ho nepolámeš. Používej magnet s citem. Jaké mu dáš jméno? Měl bych se nazývat Tyva, jako já. To není příliš vhodné. Člověk se nemůže jmenovat stejně jako drágové. Domácímu zvířeti říkáme Akon, nebo Bora. Budu mu říkat Ter. Ter. Byly chvíle, kdy se o mě drágové přestali zajímat. To bylo vždy, kdy se věnovali zvláštním obřadům, jimž říkali meditace. Tyto meditace milovali nade vše. Thank you.
Dovolte mi, abych dnes informoval velkou radu edilů, že plně automatizovaná továrna v Kohamu přestala plnit plán. Pravděpodobně k tomu došlo pro předčasné a nadměrné opotřebování robotů. Mohl byste nám prosím říci, proč se ty dělnické stroje opotřebovaly? Bohužel, ale budeme muset určitě nasadit 100 rezervních robotů. Jinak produkce nestoupne. To nechápu. Až dosud pracovali roboti vždy naprosto spolehlivě. Vyskytly se snad podobné problémy i v jiných sektorech, pánové? Ne. Ne, nikdy. Nikoliv. Pozor, pánové, podobný případ, jak si vzpomínám, jsme už měli. Snížení výkonnosti se projevilo u robotů vracejících se z galaxie Atas. Přesně tak, pane Sinhu, máte úplně pravdu. Vyskytla se tam závada v sektoru polovodičů pro kompenzaci a distribuci citů. Druhým bodem našeho programu je závažný objev našich učenců. Objevili, že živočichové z planety Terra projevují poměrně vysoký kvocient inteligence. Já osobně o tom nejsem přesvědčen. Je zcela jasné, že lidský živočich má značnou schopnost adaptace, ale přizpůsobivost ještě není inteligence. Mýlíte se o tomto malém zvířátku, s kterým si hrají vaše děti a ještě tak něžně hladíte během naší porady. Jsme kdysi na planetě Terra pořídili videozáznam, svědčící o tom, že tam před lety existoval vysoce organizovaný život. Ta jejich schopnost přizpůsobování, jak to tu bylo nazváno, může být podle mého mínění znakem relativně rozvinuté civilizace. Lidé sice žijí mnohem kratší dobu nežli my, drágové, ale nesmíme zapomínat, že se rozmnožují mnohem rychleji. Zatím nikdo nedokázal, že jsou lidé schopni vývoje. Dívám se na to jinak. Jak víte, tato špinavá odporná zvířata jsou velice škodlivá. Natropila nám v naší překrásné přírodě nenahraditelné škody. Všechny ochočené lidi máme pod přísnou kontrolou. Ale za to o divokých zvířatech víme jenom, že jejich počet přesahuje rozumnou normu. Provádíme odlidňování. Každé 4 cykly. Snad to opravdu nedostačuje. Naše dosavadní prostředky nejsou účinné. Je třeba energických zásahů. Ihned. Nová technika masového vyhazování? Žel, nestačí tempu jejich rozmnožování. Se drágové scházeli v přísném soukromí.
holdovali tu psychofyzickým transmutacím. Ve stavu vytržení se měnili v rostliny i v bytosti, které se nepodobaly ničemu na planetě Igam. Hrát někam jinam. Jsem unaven. Naše transmutace byly dneska zvláště zdařilé. Ale to lidské mládě je nesnesitelné. Moje dcera si ho oblíbila. Světě planety Igam jsem rostl velice rychle. Vždyť jeden týden u drágů znamenal rok mého života. Byl jsem pro drágy pouhou živou hračkou, která se občas opovážila vzbouřit. Ale Tiva mě měla ráda. Ter mě miluje. Opakuj to. Ter mě miluje. Opakuj to. Tiva neměla starosti s učením. Používala elektropedagoga. Tento aparát podobající se sluchátkům vysílal úkoly, které se Tivě automaticky zapisovaly do mozku. Naši planetu Igam obíhá jeden satelit. Jmenuje se Divoká planeta. Tato planeta slouží drágům k meditaci. Igam je rozdělena na více sektorů. Dva z nich nejsou obydleny. Jsou pusté.
V sektoru Irtana jsou geologické útvary sobečného původu. Dosahují výše kolem 500 metrů. Teplota sektoru se pohybuje kolem 240 stupňů. Sektor Guam je typický svými čpavkovými lagunami, které jsou hluboké až 25 metrů. Skály jsou tu ze zvláště pružného materiálu. Protože geologické podloží vibruje, mění skály svůj tvar do podoby polokoulí. Všechny sektory na Igamu mění třikrát během jednoho cyklu své klima. Prvním obdobím je sezóna růstu krystalů. Měl jsem štěstí, že jsem se mohl učit vědomostem dráků spolu s Divou. Veškerá hmota sektoru se transponuje do nových substancí a tvarů. Nevynechal jsem ani jednou toto podivuhodné vyučování. Neustálé divoké syrovodíkové bouře denudovaly pobřeží čtvrtého sektoru. Vyhraje. Je to opravdový silák. Tere, nedej se. Zpěv. Ter to umí líp. Zpívej. Ter, no tak.
On ho snad zabije. Ter není vrah. Stejně je mi oporný. Slyšela jsi to? Ano, Diva se učí. Má to mládě ráda a je s ním od rána do večera. Myslíš, že Ter těm lekcím rozumí? Vyloučeno. Přesto Divě zakážu, aby byl Ter přítomen, když používá elektropedagoga. Musí začít pracovat vážně. Divocí lidé jsou stejně nebezpeční jako kožní parazité. Neohrožují sice přímo život dráhů, ale mohou způsobit mnoho nepříjemností. Agalon miluje suché prostředí. Na rozdíl od ostatních pakožnatců se rozmnožuje stopkatými výtrusy. Vítr je roznáší do velkých vzdáleností. V době největšího sucha vyráží na výtrusech červené bobule. Těmi vrcholí rozmnožovací cyklus Agalonu. Červené bobule jsou jedovaté a při dotyku vyvolávají zánět kůže. Tak Ter zase poslouchá tvoje lekce. Vždyť jsem ti to zakázal. Odejdi. No tak, malý. Ale tati, on je přece sticha a učí se tak rád. Ty by ses měla ráda učit, Tivo. On to nepotřebuje. Je člověk. Nastal den, kdy se děti drágů zúčastnili své první meditace. Znamenalo to, že už dospěli. Slavnostní ceremoniál byl vyvrcholením jejich cesty za poznáním. Na mne Diva nemývala čas. Už nepotřebovala biologickou hračku, jakou jsem byl já. Nemohl jsem s ní pokračovat ve vyučování. A tak jsem se rozhodl, že uteču. Thank you.
Mami, nevím, kde je Ter. A zmizela mi sluchátka. Tak proč nepoužiješ magnetu? Bojím se, že je příliš daleko. Můžeš přece náramek nastavit na maximum, Tivo. Mám strach. Nějaký slaboučký? Je vidět, že jsi vyrostl u drágů. Vždyť ty máš taky obojek. Je falešný. Má drágy oklamat. A co je tohle? To je přece elektropedagog. Cože? Takový aparátek. Poslouchej. Kdysi naši vědci. Raketový pohon již dávno zastaral. Mnohem výhodnější jsou vesmírné dopravní prostředky sestrojené na principech gravitace a antigravitace. Fotonové rakety používáme dnes jen ke kratším cestám na nejbližší galaxie. Neboj se, nic ti to neudělá. Ty jsi to ukradl? Kam s tím jdeš? Ani nevím. Tak pojď se mnou. Moje nová přítelkyně, Mira, mě zavedla k svému kmeni. Tito divocí lidé žili v dutině velkého stromu. Moje první setkání s divokými lidmi nedopadlo právě dobře. Nedotýkejte se té bedny, je to past! Varoval jsem lidi z velkého stromu včas, ale nedůvěřovali mi. Přinesli jsme 5 beden, mocný. Jsou tu jenom 4. Jedna z těch beden byla totiž past, z nich je mrtev. Jak jsi věděl, co bylo v té bedně? Utekl drágům. Přinesl divný vyučovací přístroj a dokonce se naučil číst jejich písmo. Nevěř mu ani slovo, je to zvěd. Domácí člověče, víš, co je v téhle bedně? No tak mluv! Ano, pseudoplazma. Thank you.
Za světlých nocí vycházeli divocí lidé k lebce dávno mrtvého drága. V nábožném tichu podával kouzelník plody velkého stromu. Stromu, který byl jejich malým domovem ve světě obrovských drágů. Začala slavnost zachování rodu. Přerušil. Nepotřebujeme vědomosti drágu. Nejsme přece ochočení lidé. Učení lidi změkčuje. Nech Ter ukáže sílu, jak velí zákon našeho kmene. Duže, ať rozhodne boj. Zil si, Tere. Přijímám tě do kmene velikého stromu. Můžeš nám být užitečný. Připrav se. Zítra nás čeká velká výprava.
Zúčastnil jsem se s divokými lidmi své první výpravy k drágům. Uloupili jsme jim zásoby potravin. Vraceli jsme se obtížení kořistí. Vydrž, už to nemáme daleko domů. Jsme napadeni nepřítelem. Spaste se! Jsou to lidé z velkého kamene. Proč nás přepadli? Dělají to vždycky. Je to banda zlodějů. Nikdy jim nevěř. Bojujeme s nimi od nepaměti. Civilizace dráků vznikla ve třetím tisíciletí před naším cyklem. Byla to takzvaná pyramidská epocha. Veliký otec dráků, odpočívající ve svém mauzoleu, prý stále ještě asimiluje v kouli života. Jeho tělem pronikají částice záření Y. Proto krouží jeho odraz dodnes nad Igamem. Přitom směr kroužení je shodný s dráhou, po níž kdysi přiletěl na Igam. Jiní učenci myslí, že jsou to plameny, z nichž veliký otec dráhů čerpá energii pro svůj otáčivý pohyb. Rotace jeho hlavy pak vytváří nad Igamem ochranou clonu, která chrání dráhy před dopadem smrtícího záření z galaxie 200. Nás však zajímá současnost. Jak se mohlo stát, že drágové dosáhli dnešní... Podívej, jak se dychtivě učí. Škoda, že nemáme více vyučovacích sluchátek. I praktické činnosti drágu. Tere, byla dosažena především zvlášť... Ty jsi chytrý jako drágové. A já? Já se učím teprve číst a psát. Koukej. Thank you.
Přečetl si to dobře? Opravdu se nemýlíš? Ano, chtějí začít s odlidňováním, napsali to tam. Co tím myslí? Drágové nás chtějí všechny zítra zahubit. Už je to dávno, zažil jsem už jedno odlidňování. Bylo to strašné, ale když se schováme v našem stromě, máme určitou naději. Co podnikneme? Mohli jste to čekat! Budeme připraveni, máme 12 hodin času. Musíme postavit stráže. Teď nás všechny vyvraždí! Pomstí se nám za to, že jsme jim vzali sluchátka. Kolikrát jsem vás všechny varoval. Stráže nás včas upozorní. Jděte spát. Nemohl jsem usnout. Věděl jsem, že lidé z Velkého kamene netuší nic o zítřejší pohromě. Musel jsem je varovat. Co hledáš na území mého kmene? Hm? Chci vás varovat. Zítra začne v parku velká odlidňovací akce. Odlidňovací akce? Jenom to? Odkud to víš? Jeden náš člověk přečetl nápis na zdi. Copak lidé od velkého stromu ovládají znaky drágu? Neposlouchej ho, šedá. To lidé z velkého stromu nás chtějí okámat. Důvěřujte mi, říkám vám přece pravdu. Smažte ho a ověřte jeho zprávy. Thank you.
poslouchejte. Drágové. Ticho! Cítím tu divoké lidi. Je to hnus. Ostuda. Edilové postupují proti ním příliš mírně. Mít domácího člověka je zábavné, ale všichni ti divocí lidé mi smrdí. Jsou tak strašně špinaví a množí se jako hmyz. Já být ve velké radě, já bych to všechno vyhubil. Podívejte se. Opravdu celé hnízdo. Zašlapeme je. Přestaňte naříkat, nejste děti. Musíme jít jinam, někam, kde nás drágové nebudou hledat. Znám takové místo, zavedu vás tam. Se dostaneme na místo, kde jsou vyřazené rakety. A tam se schováme. Velmi líto, ale musím vám oznámit, že poslední odlidňovací akce se nesetkala s úspěchem. Včerejší událost o tom mluví víc než přesvědčivě. Zavraždili drága. Je zcela neuvěřitelné, co se na planetě Igama mohlo stát. Divocí lidé se přemnožili. Je jich mnohem více, než si kdokoliv z nás může představit. Na těle mrtvého drága jsme našli víc než 1000 ran. Byly to sečné a bodné rány. Podle svědka, kterému se z místa činu podařilo utéct, byli útočníci v obrovské přesile. Divocí lidé jsou den ze dne odvážnější. Zítra nás budou ohrožovat v našich domovech. Pane synku, velice mne znepokojuje, když konstatuju, že naše velká rada pod vaším vedením tak trestu hodně zanedbala problém životně důležitý, problém divokých lidí. Je to hanba. Nasadili jsme všechnu techniku a takový výsledek. V jednom lidském hnízdě, poblíž zabitého drága, jsme našli dvě výborně zásobená skladiště. Za nejpodivnější zjištění považuji, že v těchto skladištích byly uloženy bedny přesně podle druhů výrobků.
a žádná z nich nebyla otevřena. Musím tedy předpokládat, že lidé umí číst naše písmo. Je nejvyšší čas, pane Sinhu, skončit debatu a přistoupit konečně k činům. Je třeba provádět odlidňování mnohem častěji. Dovolte mi poznámku. Žádám, aby také výchova prodej ochočených lidí probíhal přesně podle předpisů. Stává se stále častěji, že ochočení lidé utíkají z domovů drágů a znovu z divočí. Tomu musíme zabránit. Měli bychom nasadit nové vyhlazovací zbraně. Absolutní zbraně. A skoncovat s touto otázkou. A ještě jeden problém. Neměli bychom vyhubit i domácí lidi? Hledím na to vše jinak. Domnívám se, že lidé nejsou zvířata. Bojím se, opravdu se bojím, pánové, že se dopouštíme osudného omylu. Na Igamu uplynuly 3 časové cykly. Pro nás lidi to znamenalo 15 let. 15 let učení, 15 let usilovné práce. Na vrakovišti raket, které už dávno drágové vyřadili, jsme postavili celé nové město. Naším cílem bylo vystěhovat se na divokou planetu. Žít co nejdál od stále hrozících přepadů. Do nového města přicházeli lidé z celého Igamu. Byli mezi nimi divocí lidé, kteří přežili odlidňování, i lidé ochočení, kteří uprchli z domácností drágů. Vědomosti, které jsme získali prostřednictvím elektropedagogů, nám umožnili zvládnout nejmodernější techniku. Vyrobili jsme dokonce přístroj, kterým jsme dokázali zmenšit stroje a zařízení drágů do velikosti lidských rozměrů. Přeskupením vnitřních mřížek krystalické struktury prvku 167 jsme získali supertěžký kov, snášející nejextrémnější podmínky, jak pokud jde o tlak, tak i pokud jde o teplotu. Skončili jsme, Tere. První 2 rakety jsou hotovy a lze předpokládat, že se nevyskytnou nejmenší potíže. Máme málo času. Z mnoha stran nás informovali o tom, že drágové chystají velikou vylidňovací akci. Hrozí nebezpečí, že nás tu najdou. Thank you.
Okamžitě nastartujte oba dva raketoplány. Musíme zjistit, zda je možný život na divoké planetě. Odstartujeme ještě dnes. Umírám, ale nemám strach. Čeká vás dlouhá namáhavá cesta. Ale vy doletíte. Věřím, že se vám to podaří, Miro. Začnete nový život. Daleko od drágu na divoké planetě. Musíte včas odejít. Prosím vás, pospěšte si, je to mé. Konečně se nám podařilo odhalit důvod, proč se drágové oddávali meditacím. Zatímco jejich těla zůstávala na Igamu, jejich touha zhmotněla v meditačních koulích, přilétala na divokou planetu. Zde slavili své podivné zásnuby. Zmocnil se nás strach. Obávali jsme se, že tyto gigantické tančící sochy naše rakety rozšlapou. Situace byla zoufalá. Použili jsme kumulativních solárních paprsků. Náhoda nám pomohla, že naše zbraň odhalila nejzranitelnější místo drágů. Teď už jsme se nemuseli bát. Na Igamu konečně přestane vyhlazování lidí. Thank you.
Existence drágu je ohrožena. Čeká nás těžký boj. Ubráníme civilizaci drágu pouze nasazením... Divocí lidé! Zastavte je, dokud je sám. Boura, použijte všech prostředků. Terminově do zákony. Jdou se nás tý. Třeba nás vyhlasení. Byli jsme zachráněni. A přece jsme nejásali. Skáza všude kolem nás byla příliš veliká. To jsme nechtěli. Toužili jsme jen po životě v klidu a nic víc. Ať bydlí drágové dál ve svých podivných domovech. Rozhodli jsme se uzavřít s nimi mír. Před desíti cykly došlo ke střetnutí lidí a drágů. Skončilo smírem. Lidé ovládli novou techniku a drágové obohatili svůj svět o lidské city, lásku a porozumění. Planeta Igam má dnes dvě oběžnice. Na divokou planetu létají drágové dál ke svým meditacím. Lidé žijí na umělém satelitu, který spolu s drágy vytvořili. Říkají mu Terra Nova, nová země.